TV Twix, oh boy! Druhá reakce na TV Twix, drazí negramoti. V tomhle videu jsem se chtěl podívat speciálně na jedno video, ale asi se podíváme na víc, aby mělo více jak 10 minut, chápeš? Každopádně jo, užijte si video a cringe review a šťastný nový rok. Dámy a pánové, na kanále TV Twix se objevilo video 5 typů lidí na Silvestra. Nebo spíš teda 5 typů lidí, jak se nechovat na Silvestra. Takhle to je. Říkal jsem si, OK, je divný, že TV Twix nás chtějí poučovat, jak se chovat a nechovat. Ale jo, zajímá mě, co zase vyplodili. Pustil jsem si to. A neměl jsem to dělat. Pokud jste tohleto video neviděli, tak vám gratuluju, že jste to přežili ve zdraví. Ale já z toho umírám, protože to je fakt tak debilní a nedomyšlený, kámo. Dívej se na to prostě. A Silvestr může začít. Římské svíce by se neměly držet v ruce, hrozí popálení a u těch větších hrozí ustřelení ruky. Takže ideálně zapíchnout do lahve nebo do země, aby nedošlo k žádnému úrazu. To je fakt super, že to říká zrovna člověk, který odpalil petardu v buse, ty vole, to dává úplně sens. Pyrotechniku doporučujeme zakoupit online a vyhnout se pochybným pouličním prodejcům, abyste měli jistotu, že vám nikdo neprodá prošlou či nebezpečnou a nekvalitní pyrotechniku. Vší pohodlně můžete zakoupit online, například na e-shopu Profi Compacty, kde je k pyrotechnice uveden popis, jaký druh dělá jaký efekt. Wow, placená propagace? Maybe. Nebo Danny chtěl prostě jenom zmínit, kde koupil ty petardy do toho busu. Možná, že chtěl jenom takhle pomoct, co já vím. Ale jo, prostě už takhle mi to video dává hrozně jako velký smysl. Jako to, že nás tady poučuje o tom, jak zacházet s výbušninama jako petardy, rachejtle, tohleto. Jakože jo, je dobrý to asi lidem říct, že bacha, na tohle si dávejte bacha, jinak vám to ustřelí fakt hlavu. Ne, fakt si lidi dávejte bacha, fakt je to nebezpečný, jo. Je super jim to takhle říct, dávejte si na to bacha, ale proč to vysvětluje člověk, který to přesně udělal? Lidi, hlavně nekupujte prostě výbušniny od nějakých pouličních prodejců, který je můžou mít na hovno a může vám to odpálit hlavu. Dělejte to jako Danny. Prostě vemte petardu, přilepte ji na kanistr s benzínem a odpálte to. Je to 100x bezpečnější. Approved. Ne. Není to blázen Tom. Není to blázen Tom, že ne? Jsem zmatený. I am really confused. Já myslel, že na něj děláš reakce, Tome. Já myslel, že ho nemáš rád. Why am I so confused? Pyrotechniku by měl odpalovat někdo ve střízlivém stavu, kdo je plně přivědomý a hlavně nemířit na ostatní lidi a kolem jdoucí. Jo, to je sice hezký, že to nemáš odpalovat, když seš na hovna ožralej, ale ty jsi to odpaloval na benzínu, když jsi byl střízlivý. Myslí to někam jinam, jo, mladej. Já jsem to říkal, šmejde jeden zasranej. Kam mě to nepřijde fakt, mě to fakt nepřijde vtipný, nevím jestli jsem jedinej, mě to nepřijde vtipný. Pyrotechniku odpalovat výhradně na poli, louce, zkrátka někde, kde nikdo není. Takže tohle video má znázorňovat v podstatě to, jak to nemáte dělat a jak byste to měli správně dělat, protože je spoustu lidí, kteří to nezná a pyrotechniku myslí si, že to nic neudělá a pak čtete sami ty zprávy, urvalo mu to ruku. Seš blbej? Seš regulérně blbej? Jo, jako já vím. Ty, když jsi odpaloval tu petardu na benzínu, byl jsi od toho jako daleko. Byl jsi od toho daleko, ale ty tady se snažíš poučovat lidi, ať zacházejí s tím rozumně a ty odpálíš petardu na kanistrem s benzínem. Co to je prostě? To seš úplně dement, jsi úplně sereš do huby. A pokud byste vy ještě nevěděli, kde koupit pyrotechniku, doporučuju se podívat do popisu. Fajne, to je super. Ukaž lidem poučný video o tom, že pyrotechnika, vole, je nebezpečná. Když nechceš, aby se ti něco stalo, tak nekupuj radši žádnou pyrotechniku, nic jim nedoporučuj prostě. To něco řekne za obchod, možná, že to fakt nebyla placená propagace. Profi Compacty, na té stránce naleznete ohromný výběr sortimentu. Slevový kód TV Twix je 5% sleva, nebyla to propagace, ne. Danny se jen tak rozhodl, že udělá prostě super video o tom, jak si dávat pozor na Silvestra. Slevový kód TV Twix, kam? Kdo ještě chce spolupracovat s Twixákama? Firma, nebo společnost, nebo nějaký obchod, který prodává zrovna pyrotechniku, když oni udělali, když Danny udělal to, co udělal, ty vole. Já to nechápu prostě, ty úplně WTF. Jo, říkám znova, je hezký, že se snažíš lidi poučit o tom, jak se chovat, jakože na Silvestra dejte si pozor, ty vole, na miny, na šlapný, bo já nevím, co tam všechno je. Ale kdyby to vysvětloval nebo ukazoval někdo jiný, ne zrovna ty, který odpálil petardu v busu a na benzínu, hej. Jinak v pohodě. Co se týče tohle z toho odpalování petard, teďka jsem slyšel, že opat nedávno se zase něco stalo. Já to zkusím najít. Krista,
tam, zdrajte boys! Zdrajte kurva, vole! Kurva, píč! Dostanou nás, vole! Do prděle, kurva! Zdrajte! Bože, to je dement. To je fakt debil. Zdrajte boys, já vás neudám! Jako je to celkem vtipná situace, nevím jestli to auto, jestli tu petardu to auta odpálo zrovna opat. Nevím jestli jí hodil takhle z okna, nebo to bouchli ti boys, na který tam volal, že je neudá. Nechci o tomhle s tom nějak mluvit, pokud nemám nějaký informace o tom ještě ověřený. To je asi zrovna ten případ, no. Neodpalujte prostě ty petardy takhle blízko něčeho, jo. Kort, když z toho potom můžete mít extrémní problém, nebo prostě a jednoduše s vámi něco stane, což to je asi nejhorší věc vůbec, co se může přihodit. Nakonec tohle z toho videa vylezlo takový poučný video, co? Ale ještě to není konec videa. Nesmí, že nemá 10 minut. Hele, chtěl jsem se stejně podívat na TV Twix, takže se podíváme dál na TV Twix. Čau, pojď. Jdeš spát? Mua. Papa. Blik, blik. Jeni. Řekni miluju tě. Ne. Řekni miluju tě. Dej velkou sladkou. Maminka. Pusu. No tak utíkej. Drinking time. Mohli bychom udělat merch drinking time, co vy na to? Clever, I'm still waiting for that sponsoring. Vaši vodu v těch videích piju už přes rok. Pokud zadáte slevovej kód STAY12 na clever.cz, tak bude 5% sleva, wow. Ne, nebude. Tento clown se v noci sám pohybuje. I'm so proud of this community. Mm-hmm. Tak jsem se tam podíval a nikde nic, víš co, tak jsem říkal, buchví, co to bylo, víš co, jdu dál. No jak jsem odcházel, tak to zase začalo hrát, že jo. Tým jsem se prostě předtím díval, víš co. Kurva, jsem selektor přechodu. To si děláš, prdel. Extrémně děsivé. Dnešní video bude pojednávat o jedné věci, která poputuje do mýho prokletýho muzea, který ještě tady není úplně hotový. Kámo, prokletý muzeum, já to nechápu, prokletý muzeum. Lidi, krabice od mýho Note 10 je prokletá. Legenda praví, že v této krabici je zavřený srdce Adolfa Hitlera. Ty vole. To srdce pumpuje. Slyšíte to? Prokleté, hrozně prokleté je to. Tohle je muzeum mých prokletých věcí. Jo, tohle to, moment. Dva dny jsem byl mimo svoje studio, mimo svůj barák a mezi tím mi přišlo do schránky tohle. Mílí jste ji? Já, Vicky a moji kamarádi. Anetka, Šárka a David, Barča, ale ta se nemohla dostavit. Tě sledujeme úplně od začátku, máme tě moc rádi. Jsi náš vzor a proto posíláme fanart, si best. Když jsem se tohle to dozvěděl po telefonátu od mý ségry, tak jsem se lek. Ale je to super. Ježišmarja. To je super. Fakt moc děkuju. Dost real nice. Potom si to někam zarámuju, ale ještě jednou, děkuju vám moc. Zpátky ke cringy! Když chci něco udělat pořádně, tak to nejdřív dokončím a pak to teprve. Jak se zasmál, protože sám ví, že to není pravda, že sám nedělá nic pořádně. Je to v této krabici. Krabici od bot. Pak mám řeknu příběh s tím spojený, popřípadě nějaký ukázky, výstřižky z konverzací, kdy vlastně původní majitel tu věc našel, nechtěl s ní už mít nic společného, tak mi předal a řekl, hele Danny, vím, že budeš mít to prokletý muzeum. Kamo, je možný poslat Danny mu nějakou prokletou věc? Mám tyhle ty satanistické obrázky. Ne. Joke. Už nechci rozebírat lollipops, jo, prosím. Že většinou ty předměty jsou spojený s nějakou temnou historií, to znamená, buď je to nějaká sebevražda, nebo ten předmět je spojený s nějakou duší, která tam doteď ještě je. Tak to je celkem geniální. To si děláš, prdel. Tohle z toho video je důkaz, že jsem z toho ani dotkl, jenom jsem vzal ten papír a on už to začal sám od sebe hrát. On to fakt hraje sám od sebe. On se fakt hejbe. Já nic nedělám, teďkonc bych vám rád řekl příběh tady té věci. Ty vole. Nedávno mě skontaktoval Gabriel na Instagramu s tím, že šel domů, šel kolem nějakých popelnic, kde zahlídnul tohle tu hračku. Nějak tomu nevěnoval pozornost, vlastně když se od ní oddálil, tak v pozadí vzadu slyšel, jak ten clown začal hrát, to co jste mohli slyšet v podstatě přechoukou. To je skvělý příběh, ty vole. Je to asi tak geniální příběh, jako že jste byli v, jak jste to nazvali, Karlovy Vary? Varlovy Káry? I guess so. A že jo, vidíte tenhle ten skútr? Legenda praví, že na tomhle tom skútru jezdil, vole, prokletej free scoot, vole, z roku 1868, kurva. Kéž by jsem byl taky tak inteligentní a mohl dělat tyhle ty super storytimey. Danny, oficiálně tě chci asi do svého štábu jako scénáristu.
Gratuluju, máš to místo. A když už vlastně to někdo vyhodí, tak to většinou lidi dávají do popelnice, nebo to vyhazují, že jo, chtějí to zlikvidovat, ale někdo toho klauna postavil vedle popelnice jenom na ulici, s tím, že když Gabriel chtěl pokaždý odejít od toho klauna, tak začal sám od sebe hrát. Jakoby já sám nevím, co s tím ještě je, jestli to je třeba chyba... Systému! Jestli s tím opravdu je spojená nějaká duše. Může být například nějaký dítě, který si s tím v dětství hrálo, pak třeba při nějaký nehodě čtvrtnou zemřelo a ta duše se přilnula k tomu klaunu. To všechno se stalo. To všechno se mohlo stát. Jo, jo, super. Vole, před 2 lety mě umřel kocour, který se asi, vole, transformoval do Nintendo Wii, jo? Prokletej předmět jak svině. Prodám to za miliardy a udělám si tady muzeum prokletejch věcí, který nejsou prokletý. Je jednoduchý udělat muzeum prokletých věcí, protože většinou prokletý věci tak vypadá jako strašidelně a je to starý huhuhu. Stolec toho by mohla být taky prokletá věc. Taky by si to mohl dát do svýho, ty vole, muzea, vole, cože to je, strašidelných věcí. Protože je to spooky, a samo se to otvírá, Každopádně jo, to stačí. Já jsem se v tomhle videu chtěl vlastně jenom podívat na to jedno video, a to právě video o tom, že odpalovat rachejtla a tohleto, jo. Protože to mě přišlo takový zajímavý vzhledem k tomu, že přesně to Danny dělal, co se nemá dělat. Doufám, že se vám to video líbilo. Dejte like, pokud ano. Dejte odběr, pokud ano. Kupujte můj merch, stay12.cz, jo. 5% sleva, pokud zadáte slevový kód, který tam není, takže sleva není. Díky moc, že jste se koukali. Šťastný nový rok, dámy a pánové. Zatím, čau. Cože? Ty jsi nekoupil ještě můj merch? Rej, že je můj merch nejlepší. Nejlepší. Být tebou tak rychle nabíhám na stay12.cz a objednám tam nějaký super triko nebo mikinu. Nabíhám jak pán.